Tak, nazdar, bazdar. Nazdar Kašpárek. Zdravím všechny Minecraftáky, vole. A dneska tady jsem zase tady s těma dvouma kreténama. A jdem něco dělat. No. A jdem dělat těžkou dřinu. Kdo tady jde? Majnit. Jdem kopat. No já nevím, jestli budu kopat, možná jo. Já teda jo. Tady furt někdo dává ty hřebříky, vole. Ty máš Honzo, vole. Kde skurva počoroval to? Toho portálu. Aha, a jo. Jezu, taky kukut. Jo, dej to sem, já tam dám. Aha, Pavel to všechno tady zaplnil. Proto jsem se radši udělal svou čestku. A už co? Radši si vezmu aj uhlík, kdybych si chtěl něco vypálit třeba. Ty si zdechni. Ty jsi zdechni, jo. No to je taky Udělám, vole, super, vlastní kámo, já jsem čestku právě taky. zjistil, že mám úplně jako skoro celý ten štít v prdeli. Jaký štít. Žádnej. Jaký štít? Jo, tahle, aha. Výborně. Tak já se jdu asi zas majnit. Kyblík ještě jsem si chtěl udělat, jo. Voda se vždycky kurva hodí. Kébl. Tak já jdu. Jdete někdo se mnou? Pak půjdu. Tak jsem v té trhlině, nebo jak bych to nazval asi, jo. No taky potom půjdu jenom si tady musím udělat čestku, do který mi rozhodně nikdo nepůjde. Mě bál asi si. Asi si Taky asi. Ne, sorry Honzo, mě bál, dal by sis. No, To je chodí do faka. Dal by sis tu nějaká Honzo? No dobrý kámo, já jdu do trhliny a nejdu další břízový biom, vole. Borec. Ty vole, jak se obarvovaly ty texty na těch? No, to musíš mít barvičky. No, já mám bílou, ale to nefunguje. Kámo, tak to je spíš, tohle je spíš kámo jezero, vole. Tady je všude voda. Se trošku začínám bát, že jsme na... No tak to se spochcal asi. Creeper mi spadne na zátylek. Pavle, řekni mi, že jsi to uložil u nás. Jo, No, vole. jo, naštěstí, jo. Kdyby ne, tak to lívuju, píčo. Bych se mohl vyhnojit. Aha, si říkám, vole. Já vlastně budu být všechny věci v píči, no tak to je v prdeli, vole. Lopaťák. Čo mám? Já furt hledám tu trhlinu. Jo, ale jim Pavel někam zmizel, nevím kam. Do nebe. Píčo, tam fakt nejsou ty věci, do pízdy. Nice, mám vajca. Jsem si A zapomněl jsou tady- nabídnout, ty vole. Já vím, proč Děláš jsem furt chybu. tak nasranej, vole. I píčo, kámo, já se k těm věcem nedostanu, vole, tam je... Přijdu tam, nikde žádná mobka, zhebnu, přijdu Píčo, tady je fakt samý mobky. další Pavle, obří. Pavle, tohle to není, vole, World of Warcraft, aby tady byly mobky. To jsou mobové. Tak aby se zde Už poslal. tady je fakt zase další obří, ten břízový biom. Já jsem šel na druhou stranu jak ty a tady je normální les furt. No já jsem šel jakoby tam, jak jsme přijeli a pak doprava. Nebo doleva spíš teda. A je tady všude bříza. Jo. Takže zkusím projít ten černý les. Jestli tam bude taky bříza, tak nevím, co to Tak on zase rozbrečí. asi jo. No, já jsem na další taky u dalších bříz, vole. No to jsem šel na tu druhou stranu jak ty. Slepí se. Dobrý den, slepí se. Co to tady smrdí, Pavel? Jdi do hajzle. No to snad ne.
Au. To je super, kámo, fakt další břízový biom. Já hledám trhlinu, ale vole, najdu cokoliv jiného než, no ty vole, tady je třeba, zase 1000 bloků jen bříza jenom. Hmm. To No chce. to a jaká šance byla na to, že tam propadnu, vole, mezi tím a s tím. Ty píčo. Jdu hledat náš barák. A jestli najdu další bříze, než vole náš barák, tak budu pěkně nasranej. Do píče, já to jebu, kurva. Já už tu cestu znal na spaměť, ne, k tomu ty vole. Pak. Jsem tady v jeskyni našel prostě jíl, jenom tak. Jíl. Hmm. To může možná být do toho archeologického updateu, ale hodně možná. Ale to asi, nevím. Co tady svící? Aha, to je ten. Ty vole, já nevím proč, ale tady hraje hudba, vole, v tom A Minecraftu, jo. a mně to přijde, jak kdyby to znělo ze Zeldy, kámo. Je to dost možný. Hej ty. Ty bívej negře. Já ne. Už nevím, co jsem chtěl říct, ale mám 3 vlny, Pavle, takže kdybys chtěl postavu, tak ti ji můžu dát, ale fakt, kámo, nevím, kde je náš barák. Já taky ne. To jsem v jeskyni. Počkej, tamhle to možná? Ne, to není nejvyšší ta houba, co tady je. Vodní, Co? ale nic, chvilku počkej. Jo. Ty jsi našel diamondy, jo. Diamanty. Super, vole, a já tady, vole, běhám, hledám náš podrbaný barák, vole, já mám velký hovno. Ty píčo, 8 diamantů, ne? Jo, fakt jo, ty. 6 jsem. Hodně hustý. Jo, mám spawner, hoší. No to je super, a co já tady, barák A furt tak je furt nemám. hovno. Ani ten podělaný barák nemůžu najít, kámo, kde to je, vole, souřadní Tak tady chců, chcete- vole, teď, hned. Tady chcete bydlet, když máme spawner a takovou, tak dobrý, já jsem asi zase mrtvý, ale. Píčo, fakt že jo. No super, je to jenom jedna čestka, ale... No super, Dobrý, a oni já se jdou furt vládnout. nevím, kde máme barák. Prostě... Kámo, já to už prcám, vole. Píčo. Jsem vytočený jak hajzl. To je někde na Musím začátku buď toho dobrý. lesa, Matěj. No to je super, ale já už jsem byl tak na 4 začátkách. Aha. Vole, vemu věci a jdu pryč. Kurva. Pavle, souřadnice. Já už jsem dole. A cože seš dole? Souřadnice? Kámo, tak počkej. 928. Jako 900 a potom 28. Jako Včko je 900. Nebo počkej. Jo, tamhle, dobrý. XYZ. 900, jo. No. Já jsem na 600, kámo, jak jsem se sem dostal, fakt nevím. Já chci ty své diamanty. Já se... Počkám, že jsem další spawner. Ty pič. A kde jako seš, Honza? Nevím, v nějaký cavece a je to... Jsem už jakoby v tom deep slateu. Já taky, no. Já jsem asi, vole, furt nad tím, vole, někde. A Matěj, no já jsem úspěšně v bříze. No, Já se s tebou úspěšně rozdělím o možná. ty diamanty, Matěj, já jsem Jo, našel tady děkuju, další. děkuju. Aspoň něco. Joba mátrie. Kámo, já mám půl HPčka. Já Já se jsem možná totálně v blížím hajzlu. jako k našemu domečku konečně, no ale... Jako, 300 bloků to není zase tak jako našel jsem zase břízu, no, tak nevím, co dělám špatně. Je to on, kámo, nekecej. Jo, Pavel, když tak mám 3 vlny, prodám za 8 diamantů. Fair trade. Radši, ale kudy mě nebudete spát v noci, jako. No však já ti ji dám zdarma, vole, to byla prdel jenom. Že? No tady je oreček. Mám lapisy redstone, vole. Já taky, no, ale jako ono to je celkem No a víte co mám, vole? diamanty. Ne, 2 brnění na to, na koně, vole. Jo. A to jsem na... Aha, jsem na minus 23.
Tak jsem se tak rychle dostal dolů. Já jsem taky minus 23, hustě. A víte, kolik jsem já? Tak plus 20. 79. Plus 200. Jo, Tady je mobik jak hajzl. já, Píčo zas dia. já Oh yes. nevím jak, já jsem normálně v Edru. Edru? No, Neznáš? kámo, nedělej. Ty hraješ jsme taky mohli Minecraft a zahrát, nevíš, co je Edr. Pičo. Kámo, Super. Edr je věc, která byla moje první zklamání v životě. Zklamání. Víš Je to proč? blbě? Protože jsem to zkoušel ve vanile, vole. Kámo, víš, Taky no, tak kámo, jsem to já jsem zkusil. byl tak, já jsem byl tak smutnej, vole, úplně. Jaký Edr? Jo, jakože, jak jsi udělal portál z Glowstoneu? Mhm. Mhm. No tak to vím. Píčo, to jsem byl vytučený jak hajzl. Kurva, já tam... Kámo, Já jsem Kámo, nevěděl Honzo. jsem, že to je Edr. Honzo, Hmm. sadím kilo, že on si to teďkam vyhledal, co to je a viděl tam ten Ne. cartoon, vole, rozplácnutej, vole. Vůbec to. Já jsem akorát nevěděl, že se to jmenuje Edr. Jak to vím? Tak Nether, tak je Edr. Třeba, Pičo. píčo, zas dia. Jeden, pecka. Mám 17 dia u sebe. No, já jsem Já slyšel 13. nějaký věci, že jako možná Edr bude jako v klasickém Minecraftu. Tak to jdem zkusit, jo. No teď ne, vole, ale jakože někdy v budoucnu možná. A jaká kokotina. Nevím, no. Si děláš prťouchlata. Ty si děláš, vole, šprťouchlata v tvém sklepě, vole. Ten ani nemám, vole. Protože vy fakt nemáte sklep. Ne, měli jsme a ten byl myslím zatopený, tak jsme ho potom zakopali. A ono to jde to? Ne. Nejde to... Takový ty keříky tady vyboumílovat. Jo. Já to zkusím. Máš Pičo, jsem boumil? se lekl, vole. Jo, mám v sebe kosti. Tak a Píčo, teď... Tady jsou ti, vole. No. Axoloti, nebo jak se jmenují ti kokoti. No. Mhm. Mám ho zabít toho hajzla. Jo, zabij ho, vole, vůbec se ho neboj. Já našel jsem konečně tu trhlinu, borci. Nice. Já vsadím kilo, že tam nic nebude, vole, že už tam byl Pavel. No furt tady jsem, ale on jakože... Já se snažím projít tu největší plochu, no, to je všude. No super, Třeba teď mě láva. bouchla mi sekera, vole. Jo. Pič, asi jsem si měl udělat nějaký armor, jako. No já taky, ale já nemůžu najít žádný iron prostě. Já mám armor, Fakt. koženej. Tak to, jako mohl bych si udělat z diamantu, jo, ale to se mi nechce plýtvat. No, to je blbý plýtvat zatím asi. Jako mám 14 dia, no, tak jestli chestplate to by. A já bych se prvně dostal do Netheru, až pak si udělal diamantový brně. To bylo, to Tak bude to je jedno, ne? aspoň zlatou helmu, že jo? Nebo aspoň boty. Tak to je jedno, ne, jestli si to jestli tak... Já nemám jako iron na nic. Ty spíš helma se vždycky má dělat, protože to se ti jenom tak nezničí. Ty boty jsou lepší, ne? Ty tam Já máš... si taky dělám helmu, no. No Tak tak, ale nebo ty ty boty se se ti ti ví, co ničí, když potřeboval, padáš. No, tak... Ty trošku pohlídáš sem Ty tam. zlatý rozběv jako hnedka. A co jsou glowberries, můžu to zežrat? Jo, to můžeš jíst. A já to. Tak dobrý, našel jsem iron, tak si udělám. Já mám taky iron, ale nemám bloky, vole, kterým bych se k němu vytěžil, vole. Já už se těším, až si udělám ale nějakou farmu na něco. Se těším, až si postavím barák třeba, to mě vždycky strašně baví. Budem žít spolu, Já taky. nebo? Já bych Já to si udělal, jedno. že každý bude mít vlastní. Pok. Udělat Kurva, já nechci mít nejhnusnější domeček, to teda ne. No, jak když jsme hráli ten na telefonu, kámo, to bylo strašný. To už si nepamatuju. Holka ti boudu měl. Já si Pavel Kadibouda, To vole. jsem udělal schválně, ale byla dobrá. Mhm. To teda byla. Vůbec Já nemáte budu vkus. vybomilovat ty kokoti. Píčo, zdar kokot. Budu To je svítit blbě, potom. tady jsem nebyl teda, takže... A tak. jo, Kurva, já já jsem si fakt říkal, nich co to je za nesvítím, toho, ty vole, vole. za mnou. Já si... To pič, já jsem se... Jesus, to píče, to zlákal. Kámo, co to Pičo, tady je? Tady strom. něco plave? V té vodě? To jsou ryby, ty vole. Tady jsou ryby? No oni se dostali asi do toho proudu. To jsou chovna. U těch Tohle blueberries musím pomoct. nesvítím třeba hoši. No, sorry bráško. Úplně jako, že Já nesvítím. nemám nic u sebe, jakože na to na fajtování, vole. Tom brdám, jdu si vypálit iron všechno, co mám, abych měl. lekl jak hajzl teďko.
A mám 4 uhlí. Čo ve no, mě tak úplně to je dobrý. hrklo, vole. No super, já nemám, vole, krafťák nic u sebe, já jsem debil. Borec byl schovaný za lekninem a najednou mě vyskočil a jsem se lekl jak hajzl třeba teďka. To jdu vypíkat. Jsem malem posral. Honza srál. No teď po lavu. A jo, je ten klif z těch lašky. Měl bys Tady je spát. všude. Kde jsi byl? Aha. Tady je to hodně nebezpečné. Nemáš nějaký dřevo, jo ty máš krafťák, ty vole. Mám kraft. A dost more. Dřeva mám málo. Dobrý, já dřevo mám, já potřebuji na dřevěnou sekeru. Tak já ti můžu dát kamen na sekeru, nebo Já mám chceš kámen. sekeru? Chceš sekeru. Tady je neviditelný pavouk, hoší. Pomoc. Kámo, víš Honzo, ty jsi úplně jde v prdeli. No, a vím, vole, ale proč je tady neviditelný pavouk, vole? Jo, to je celkem vzácný. Jsem se jsem malem viděl- posral vidět jenom Jsem viděl ty boky, Spider jako. Jockeyho. Já jsem ho taky viděl, no. Kámo, ale to Mám- jsem Já nemám, hodně já dlouho nemám neviděl. štít, vole. No, mě jedne. Mám tady, vole, My jsme skeletona másy, s enchantovaným tím bouem. My jsme fakt. Já to mrdám. Je prostě těžký na tu obtížnost. Ty Jsem vole. na Minecraft hrál, vole, Bude tak těžký. před rokem, jako. Je tady teleport, že by ses na mě pleskl? No a nemám věci žádný, že jo? Není Už tam iron, šel s vole, tebou. nic. Zombík se k nám nějak vystavěl, kámo, fakt nevím, jak se semka dostal, vole. A měl jsi nějaký věci u sebe důležitý? Měl jsem u sebe luk Matěj. a nějaký železo, no. Jsi doma? Mhm. Tak já mám v čestce to iron, tak si ho vem a vypeď si ho. Ok, děkuju. Ale bacha, jo, je tam napsaný čapy pryč, takže na to nešají na to. Dej ty nohy pryč. Čapy pryč. Mě ty čapy tak bolejou dneska. Sorry, babi. Sorry, babi. Sorry, babi. Já se vezmu i to, třeba asi 10 uhlí, jo, Honzo. Klidně. To bych teď potřeboval, no, trošku. Já mám... Nebo ne, vlastně tam víš, tak. Až budu mít stack diamondů, tak se vrátím asi. Jo, já mám 14 dia. Já mám 14 dia a až se mi vypeče iron, tak půjdu Já nahoru mám a... velký hovno, děkuju. za Furt je to. tma venku. Jo. Super. Že já jsem tady našel východ ven, ale nechci se mi ven, že tam. Já vůbec třeba nevím, kam šel Honza, jako. No já taky nevím, já jsem někde na konci toho lesa. Mezi tím břízovým a to, a tam byla prostě najednou taková, takový kanion, tak jsem tam vlezl a tam je taková obří. To prostě kývka. Důra. A našel jsem ten ametist, nebo jak se to jmenuje. Nebo ty Jo, krystaly. jo, takový. jo. Kalcít. Jo, ametist se to jmenuje, jak já to nazbírám. Vypadá Můžeš. zajímavý. Teď se nevím, čemu to je, asi úplně k hovnu, ale... Můžeme si udělat dalekohled. Mají, no to je až dole, ty krystaly. Já mám vlastně kýbl, tak asi tam to snad se nezabiju. Uj. Dobrý. Uj. Já jsem si protáhnout, tak. Kámo, já tady to je dobrý, když seš... no, taky jsem našel tu kouli. Než náhodou. Tady. No to Já, vole, debile, jdi do faka. Já jsem tě Vole, moje našel. kejvka, tady je tolik dia, tady nechoď, vole, tady nic není teda, jsem chtěl říct. Tady je tolik dia, jsem Startý mrkvíčko. Jdi do faka, A co mi ty narušuješ můj prostor. nemáš uhlí u sebe, Honzo, já potřebuju uhlí. Ne, ale je tady hodně všude. Fakt, já jsem žádný nemůžu najít. Pomož mi vykopat se nahoru, já nevím, kde jsem, teď jsem ztracený někde v tom koblu. Už se rozednívá, jo. A, tak já tady jsem- Mám mi to tebou a ukázat ti kudy nahoru? To je kousíček tady. Vidíš mě? Pojď za mnou. Počkej. Já to nepřečtu, co tam je napsaný, to je asi ta Honzova čestka. Mhm. Nešahej na to, neumíš číst, vole, čapy prý. No to ani já jsem to ani přečíst nešlo. Čapy Jsi vypekl pryč. všechny, ty jsi to všechno vypekl, to železo. No, jsem ti to dal do čestky.
Dobrý. Já teď si peču já. Jo, díky, si to rovnou vykraftím postel. Já ti dám aspoň 5 dia, Matěj. No, si myslím. Děkuji. Nebo chceš 6? Ne, 5 ti stačí na Ne, krumpa já na chci 6. mech. Ne, na krumpa na mech ti to stačí. Já chci vole. ale 6. Máš smůlu. Ne, dej to sem. Já meč nepoužívám, Počkej, já používám já sekeru. ti to Já taky. dám, tady máš diamant. Jsi vyjebanej. Ne, vrať to zpátky, já to Ne, chci dobrý, si to už je potom. moje. Dej to sem ty ajdle. Nedám. Výměnej obchod, tady tohle je mnohem lepší armor, Matěj, vem si ho, Ukáž, tady jaký že to tenhle. je? Ne, ten se mi nelíbí. Ne, tak tento, počkej, ten Ne. se mi líbí. Ne, a nemáš ledrovej třeba, ten se dá obarvit. Bohužel, ale mám tohle. Hele, ty máš chceš. CDčko na hlavě. No, ty to máš CDčko. Nemám CDčko. Nemám, dobrý. No tak pojďte jdem to ukončit, vole. Já. Kdyby Bož neměl skin v Minecraftu, tam to céru na týhle. Tak, tohle je všechno pro dnešní epizodu, doufám, že se vám to líbilo. Tady ten vole flexí, tak vole, tak ať to nejde vidět, Je. tak. To A položil vole, do dalšího dílu, nazdar bazdar. A zdar Kašpárek. Nadar, badar.